Dobrý den, všechny vás zdravím z Mariánských Lázní a ráda bych vás pozvala na už tradiční food festival v Mariánských Lázních, lázeňský food festival, který už pořádám 6. rokem. A letos tady najdete několik druhů hamburgerů, najdete tady třeba ale i sushi, najdete tady mexickou specialitu, vietnamské speciality a určitě hrozně dobré pití, víno, pivo a skvělou náladu. Takže food festival trvá ještě zítra od 10 hodin až do 6 hodin večer. Bude tady i příjemná muzika a na všechny z vás se těším. Ale samozřejmě jakoby proti gustu.